Nechoď dozadu, Mateš! Půjde sám, půjde do ní běh. Dobře, dobře. Matěj, zůstaň! Pojď, Dominik. A pojď! Dělej! Rychle! Do něj, Pojď do strany, otoče nám, otoče nám! A my máme Jirko, běž, Jirko! Mati, běž, máte se to! Amo? Pojď! Jdi do něj! Hezky, dobře Tome, dobře. Jdi dopředu, ho. Jdi to Honzovi nahoru, to nebylo nikam. Jdou tomu, ale musí to být Nabíjej, funkční, ano. nabíjej. Před sebou mě, před sebou mě. Dopředu Jdi do něj, něj! Mateš už! Do něj, máš Romino! Máš ho! Pojď dozadu! Pojď, pojď! Pojď Tome, jdi! Matěj, jdi dozadu! A tež, kurva. Matěj, zůstaň tady s námi, přijde sem na koplej balon. Pati, Jirko, kde máš vrátit? Bude postavený. Postavený. Jdi! Jiřino, hraj! Máme, červený, Jirko, hraj, Jirko! Dávej dlouho, prokážem se, jo? Schovaný. Jevnej. Nemůže ti to dát, Vyjede, jo? ukázat. Tady pojď, Tak, Pojď, tebe Honzo, pojď do něj. Pojď. Pojď, znova, chytláč, chytláč. Pojď dopředu, Matěj! Pojď, pojď do něj. Neboj se! Dobře, dobře. Já ho nenatočila. Hraj Jiříku ještě, si dva nic není Ty, nic netrefíš, Lán. Honzo, tak s tím Jirkou daleko roztažený, pojďte k sobě, abyste si pomohli. Honzi, já ten gól nenatočila. Se mě vytlačíte vždycky do strán. Pojď, jdem. Domino, pojď. Matěj, Ty, mě Matěj, jak snad. rozehrajou, hned tam jdem. Jak se dostane balonu, jdem tam. Jdeme, pojď. Bojuj, Matěj. Bojuj do něj. Nechoďte tam dva. Znova do něj. Pryč. Pojď a pojď Domino, pojď. Pojď do něj. Bojuj, tak, dobře. Honzo, kam jdeš? Jiříku, pojď 10, jo, pojď 10. Hon, Pořád jdeme s tím, Mirko, za něj pojď. jdi do něj. Jiří! Jirko. Pati, kde mají hráče zase, podívej se. Jirko, když od začátku s ním musíš to